Zawsze ten język. Masz rad, Habu? Masz rad, Aleńku? A gdzie masz Habu? Gdzie? A gdzie ta? Gdzie jest tamta? Jak se menuje tamta wedle tebe? Iweta. Iweta. A dos. Iweta, jo. A ja, jak se ja, menuju? Oprócz mnie, ja. Papa. A dál? Co? Divok. Jeffrey Divok. Ja? Čuchok. A dál? Jak ten divoch, jo? Ja. Čuchok. Ja jsem divoch, jo? A ty si co? Já jsem Tomáš. A dáš mi pusu? Čucho. Já jsem Čucho. Dáš mi pusu? Čucho. Ale to už bylo, ty mi dáš pusu mně? Čucho. Dáš mi pusu? Dej mi pusu. Proč mi nedáš pusu? Au! Au! Ale a to už přeháníš. Máš spát. Au! Vytázá uši! Ne, už dost. Dost!